You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more, and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange... In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. God damn it. Nevidím jediný důvod, proč zrovna on by mě měl v něčem pomáhat, ale snad se to dozvím. Tyhle ty věci nebudou pro mě ještě dlouho takovou záhadou. Nevysvětlitelnou. Vypadá to, že se znova projedu na loďce. No, tak fajn. Jinak... Já teďka nemám pro vás ani žádný epizody předtočený, jo, snad jenom z Wolfensteina, s tím jako taky nejsem nějak moc spokojený, protože jako takhle, jo, já jsem to natáčel v noci, jo, což mě jako nevadí, jo, natáčet v noci. Když tady nikdo není, když jsem doma sám, tak mi natáčet nevadí v noci, jo, ale ono je to takový, že v noci mě to kolikrát nutí mluvit klidně do těch videí. No, jak je všude ticho, chápete? No. Takže jako přes den je to lepší, no. Jenomže zase přes den je to takový, že na to není klid. Takže se spíš zaměřuju totiž na hraní For Story, jelikož tam mám v plánu něco prodat, takže... Já se tam totiž toho chci už konečně zbavit. Takže takhle. Nicméně nemám vlastně ani žádný intra. Teďka žádný sestříhaný, ale musím vydat na GTA 5, jestli bude zájem. Intro nějaký. A... Tyjo, já jsem... Fotka fantomový ryby. Tak počkat, tak na to se podíváme, co pak je to za fantomovou rybu tam. Protože vypadá to, že to místo já znám, tohle. To poznávám dobře, tohle místo. To je... A není to zas tak dávno, co jsem tam naposled byl. Jo, je to přesně to místo, kde jsem jel na loďce. Pěkně tady a až někde dozadu. Takže by to mělo být někde tadyhle, jak ukazuju. Jo, sice jsem tam ty ryby střílel, ale jsme přece ve videoherním světě, ne? Takže ta zlatá ryba se tam objeví, až když teprve k tomu seberu nějaký dokument, fotku, nebo cokoliv takového podobného, jo? Takže já se tam ještě vrátím určitě, jako rybí maso je něco, co potřebuju, ne? Teď už o tom mluvím dlouho. Takže... Ještě jsem ale chtěl říct k těm intrům. Ještě jako nevím, co všechno zařadit do ankety, protože není vlastně teďka ani moc co natáčet. Jo. To bylo takový, že jsem chtěl zkusit Call of Duty, Red Dead Redemption, všechno tohle z toho, ale jsem to blbě spočítal, no, takže je to takový, že mám sice konečně sestavu už nějakou dobu, ale nemám na ní moc co natáčet. A já jsem z toho úplně hotový, jo. Jsem z toho prostě celý špatný a i tohle mi bere tu chuť natáčet, protože já teď vypadám před všema jako idiot, který to prostě nedomyslel s tímhle s tím. Snad až budou nějaký letní slevy, tak si svoji Steam knihovnu naplním tak, aby tam těch her bylo aspoň minimálně 100.
Poznámky k implantaci cadou. Subjekty. Charakteristika. 21 muž, stříbro tepec. Jizvy po zápalu plic. Výsledky nízké dispozice, cadou se nepodařilo uchytit. Přeměna těla, pokles kognitivních funkcí. Další lajken poslán pryč. Bernadette, B charakteristiky, 21 žena, nezaměstnaná, bez anamnézy. A výsledky smrt. A tak tohle už jsem asi nečet. A od syna Dimitresku tohleto. Žena 44, potomek šlechtického rodu, není z vesnice, dědičné onemocnění krve. Jo, takhle. Velmi dobré dispozice, bez ztráty kognitivních funkcí. Asi jako jedna z mála. Schopna ovládat transformaci těla, no tak to jsme taky viděli. Když se mi podařilo jí sejmout, tak jsme viděli, jak moc obrovského mutanta se to změnilo a aplikována procedura kognitivního řízení. Odeslána na pozorování. Tak jo, no. Jsou hry, ve kterých si taky vždycky rád přečtu nějaký dokument o nějaký postavě, která už je nějakou dobu dávno mrtvá, ale proč ne, že jo? Tak se můžu dozvědět něco zajímavého. Třeba mají ty postavy něco skrytýho a takhle. Jenomže v tomhle případě zrovna ne. Odemkl jsem. Že já se teď nacházím na hřbitově, no jako je to vidět. Je to vidět. Tohle to mi taky docela dlouho lámalo hlavu, jak tohle to mám proboha živýho otevřít. Teď to vůbec nejde. Jo, vůbec. A to, že je tady žebřík. Tak jako takhle, když na to koukáte takhle ještě k tomu přes ty mříže, tak to tam vůbec není vidět. Plus mi ještě někdo do komentářů psal, ať se jdu podívat na tohleto místo. Čeká tady na mě jedno velký nemilý překvapení. A tím překvapením není nic jinýho než jenom tohleto. Tenhle ohavnej netvor, který je na tomhletom místě. Ne, počkejte. Tenhle ten vlkodlak, co tady je, tak je asi úplně poslední. A taky zároveň i nejsilnější ze všech ostatních, takže uvidíme, jaký cirkusový číslo předvede tentokrát. Nastražíme nějaký miny. No, můžu, mám jich 5. Teď je zrovna vhodná situace. Tady jsou ještě nějaký pytle s moukou. S tím vůbec nic nezmůžu. No, má toho v sobě zaboranýho hodně. Tolik seker, oštěpů a tak. Jo, no, je hodně znát, že už někdo v minulosti s ním měl problém. Tak. To byla poslední. Jo. Pak mám ještě nějakou tu trubkovou bombu. Jednu střelu vystřelím takhle. A jenom, že kvůli tomu, že je to tady moc zarostlý, tak nevidím na cestu ani já sám. Ale jako první je potřeba uhnout, což se nedalo. Už to bylo moc pozdě. Tak. A teď brokádu. Pokud mám vůbec broky, no sakra. Broky sice mám, ale takový to, když je tam nemám nabitý. Tak ty trubkový bomby, no. Ježiš. Já pokaždý, když tohle z toho hážu, tak se snažím stát co nejblíž. Právě proto, že Ethan to neháže moc daleko. No ale jak můžete vidět, tak to někdy zase dopadá tak, že odbouchnu i sebe. A to je přece to, co nechci, ne? To všichni víme. No, tak tohle. No.
přeměníme, dodělám tímhle. Snad bude stačit. Myslím si, že ještě tak jedna nebo dvě rány a už končí. No tak. Vždycky ten jeho výraz. Když takhle stojí přede mnou. No pořád ještě nic, jo. Ježíš, on je snad vůči tomuhle odolnej. Imunní vůči explozím. A tak. Wow. Ha, vedle. To je co? To jsi vůbec nečekal. Takový pěkný pokládek. Přijde mi, že moje brokovnice už je docela poškrábaná. No. Kdo to asi udělal? Je ještě další věc, co jsem se chtěl podívat, je tohleto, jo. Nad tímhle s tím taky, jo, někdy zamyšleně svraštím obočí a řeknu si, co to jako je, proč tady mám jako studnu, která ale má být přeškrtnutá, jakože jsem to vybral. No a ona přeškrtnutá není. Tak jako what the fuck. Tak jsem byl vejsat, nebo jsem to tam nevybral? Nevím, jdu to teď zjistit. Teď, okamžitě. Na zdar čuníku. Fakt že jo, je to tady no. Trubková bomba. Nebudeš do mě mlátit, že ne? Jako fakt jsem si... vylovil trubkovou bombu a nechal jsem ji jenom takhle v tom kýbli a šel jsem pryč. Cože? Ne, nechápu, jak se mi tohle mohlo stát, no. Nicméně, jdeme teďka za obchodníkem. Jdeme za obchodníkem a si to i zrychlím, ne? No, ono je to až tady. A hlavně, víte co, já už mám přece tu nádobu, ne? Jsem si nikdy nemyslel, že pro tu poslední nádobu si můžu jen takhle přijít a nikdo mi v tom nebude bránit. Je docela divný, že pro mě Heisenberg má nějakou nabídku s tím, že mi pomůže, ale je to divný. Zajímá mě teda, co ve skutečnosti na mě teda chystá. On totiž nepůsobí na mě jako jen tak obyčejný záporák. Tak trochu jsem na něho i změnil názor. No, ještě se kouknem, nebo aspoň vlastně spíš prodáme. Tak, lejmince. No, a zásoby asi nic novýho, co? Je tady pořád to stejný. I když poslední dobou občas přemýšlím nad tou brokovnicí, že bych ji přece jenom vyzkoušel. Protože ta moje původní mě... No, už mě jako začíná docela nudit. Jo. Takže jako přemýšlím, že bych zkusil ještě tamtu. Každopádně potřebuji si vykraftit určitě minu, něco do té broky, střelovačka. To je všechno. Chemikálie. Měl jsem to víc vrazit do těch chemikálí. Já jsem zapomněl, že vlastně to na ty výbušné náboje potřebuju bylinku, jo. No vy byste to snad čekali, že z bylinky se dá vyrábět tohle a teda ne. Takže, skleněná nádoba. Vložíme tam tělo. Nevím absolutně, co se s tím stane, ale zajímá mě teďka, co se ukáže. Konečně přišla má chvíle. Vkládám poslední do olda. Jako vážně. Jako...
jako jít ne... Nevěděl jsem, že máš až takovouhle sílu, že ten kalich dokážeš takhle pěkně vyrvat z toho podstavce a nejít to u sebe, jo. To je neskutečný. Nevím vůbec, jaký s ním máš plány, ale... Dobře. Musím si připravit svoje hračky. Mám tady jenom 7. Tady 10 do tohohle. No, zbytek akorát 20 ubohých broků do tady toho. Tak. Tady na tom místě jsem nějakou dobu nebyl, ale je to tady... To tady vybraný a vadí mi, že tady nejsou normálně ty modrý nebo červený ukazatele. Když by se tohleto mělo tak trochu brát jako místnost. Počkat. Já tady mám nevybraný poklad. No jo, ale teďka jaký klíč? Já už se vytáhám dost. Luisin? Ten... Oh, aha. Jasně, jasně. To je klíč, se kterým jsem snad ještě nikdy nic neodemknul. A řekl jsem si, na co je ten klíč. Tak je to tohle. Cezarův kalich. Nice. Tak snad někdy požádám Římany o pomoc. V boji proti Lykenům a pak proti matce Mirandě. Hele, budeme na tom tak dobře, že... No, začíná mírný zemětřesení. Zase potkávám tyhle ty starý, známý, pověšený lidský ostatky těl na tomhle tom provazu, což je prostě hnus. Hnus, hnus. Takže... Já vlastně jdu na obřadní místo. Což je jako něco, kde jsem byl snad asi jenom jednou, ne? Tady na tom místě. Ono tady taky ani není nic zajímavého. Jo, jenom tohleto. Pak ještě dveře, které samozřejmě jsou zamčené. Ukažte mi tu interakci. Jo, kápu. Doteď jsem... Jo, takhle. Doteď jsem vlastně ani nevěděl, jak ta továrna je daleko. A vidím, že to je takhle. Asi nebejt toho mostu, tak bych se tam právě že nijak nedostal. Kam až tohle to bude? Mám se připravit na nejhorší? A? Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. Ha! Just get your ass across the bridge. Co myslíš? Jo, takhle. Ten most přejdu hnedka tady. No, tak to je dobrý. To si mě vzal dobrou zkratkou. Vidím tady svůj milovaný šicí lomeno psací stroj. Tak. A jdeme na to. Co se to nějak nepropadne nebo něco? Ten most dokáže nějakým záhadným způsobem vycítit, že já po něm chodím. A protože mě chtějí svrhnout do nebezpečí, tak by to mohl udělat. Ethan Winters. Welcome. I didn't think you'd make it past Daughter Moreau, but I suppose you survived worse back in America, I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in. Don't worry. It's not a trap. What are you planning?
tohleto... No já nemám slov ani. Co on jako... Ach, samozřejmě, zavře se to za mnou. V téhle továrně se asi... Podle toho, co je tady všechno, tak se asi vyráběly tanky. Jeepy a tak. Ale za války, no, tak otázka je, co se tam vyrábí dneska. Jo, to je jako otázka. Jsme v Resident Evilu. Co snad jsem v žádném díle, žádnou továrnu se ani nikdy neviděl, takže... A, dobrý, dobrý, jasně. A teď co? Mám štěstí, že z toho zrovna nevylítává letadlo, který by mě zašlehalo vrtulí. Tak. Dovnitř, no. Ale bylo by zajímavý v Resident Evilu řídit tank. To jako jo, no. Každopádně jdu teda dovnitř. Měl bych si připravit tady asi něco na blízku. Může tady kdykoliv na mě něco vyběhnout, vylítnout a tak podobně. Jak jsem na tom, jo, je to tady pěkně červený, no, ale vypadá to, že tady bude těch úlomků víc. Teda, ne vlastně víc, ale že se budou špatně hledat. Přes tohle to všechno. Já nevím, no. Tak je to někde tady? Ne, ne, ne. Jo, tak v regále normálně. Jasně. Takže jedny dveře a vidím tam nějaký schody dolů, nebo co? A tyhle ty nejdou. A je tam, zdá se, že tam je něco taky zajímavého. Dobře, jak tohle to vlastně bude velký, tohle. Ta továrna je jakože tohle to. A nebo k tomu patří třeba ještě tohle, já nevím. Co se chci dozvědět. To mi chybělo. V téhle sérii. Jít konečně po dlouhý době do nějaký budovy. Takhle. Do další oblasti, ve které jsem vůbec nebyl. Chemický roztok, dobře. Na co to tady všechno mají? Vaření je taky důležitý, no. Jíst se musí. Tam je nějaký závěs. To asi odhrnu. Nejspíš až na konec. No jo. Je to všechno tady. Tak se mrknem. What the hell? Mia? Truth hurts, don't it? Nepřibližovat. Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right? I'm healing my daughter. Look, you got the soul wrong. Damn, I'm talking. Shut your fucking hole! Sorry about that. Take a seat. Listen, Ethan, you're being played. What are you talking about? You think this is a game? I said shit! Lady, supersized bitch. Ugly, a psycho doll. An moronic freak. Don't you get it? It's a test. To see if you're strong enough to be a part of Miranda's family. I don't want to be a part of Miranda's family. Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that! I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter. So do I. Do you have any idea how powerful a kid is?
Even Miranda's scared of her. Last time, you freak! I swear to God! You and me, Ethan. Together, we can go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste! My daughter is not a weapon. Fuck you! Last chance. You don't want to find out what's in that hole. I'll take my chances. Your funeral. Tebou se nenechám zmanipulovat. Hlavně, že tu židli takhle nenápadně položíš vedle toho poklopu, aby s něm mohl potom schodit, co? A co je zase tohle? Smontovaný motorový pily k sobě. A tak to bych měl odsud zmizet. A to rychle, než on zapne turbo a bude tady lítat. Tak, co tady? Nějak se to rozděluje. Ne, tady se to rozděluje, ale dobrý. No, mu uniknu. To bude hned. A vidíte. Moje výhra pro následovatel se za mnou nikdy nesklouzne tímhletím. Takže to je v po. Jo. No, sice jsem nedopad úplně na měký, ale dobrý. Dobrý, no. Cože je vlastně náš hlavní úkol? Já to teď nevidím vůbec. Ale to, kam jsem se teďka dostal, tak to bude spíš jenom nějaký to smetí, co? To, co se jim nehodí na výrobu. Ještě, že to nechňaplo mě, bych takhle nechtěl skončit. Já chápu, že jako Rose má nějaký zvláštní schopnosti. Nevíme vůbec, jak je to možný. Ani Eden, ani my já vůbec jako nevíme. Je to prostě dítě jako každý druhý, ne? Tak jak je tohle to možný? Další věc, že nemůžeme použít Rose jako zbraň proti matce Mirandě. Sice bychom ji takhle zabili, ale zase na druhou stranu Rose by zemřela, ne? Takže to jako takhle nejde. Co to je tohleto? Vy jste to hraní na VR-ku brali nějak vážně, co? Vy vůbec nevíte, kde jste. To je úplně jinde. Ale úplně a to doslova ši. A je to. Ne, žádný takový. Ježiš. Vypadá to, že Heisenberg solidně upgradeoval. Je dost možný, že upgradeoval i ty ostatní monstra. Normálně tyhle ty se nechávají zabíjet celkem snadno, jo, ale nepamatuju si, že by nezabrala jedna rána z brokovnice. Jo. Tak, tohle sundám. Se zatím napiju. Ten vnitřek tý továrny je normálně dvakrát takovej, než když jsem to viděl zvenku. Tak jinak, vnitřek továrny je aspoň tak 10krát větší, než když továrnu vidím zvenku, anebo na té mapě. Takže tohle jo, takhle to teda je jo. Já bych se tam... Tak to je mazec tohleto.
No, to jsem... Vy byste tohle čekali. Já teda ne, tady. Tady v tom díle, ne. Každopádně... Vévoda, jako vždycky, objeví se na tom místě, kde bych ho úplně nejméně očekával. Potřebuji si to uložit už, protože už začínám mluvit nesmysly. Naturally. Ukaž, co máš. Zásoby, vévodova peněženka, no proč ne, prodáme kalich. Ale to je tak všechno. Žádnou další novinku jsem nenašel, ale teď co mě zajímá, jestli máš novinky nějaký ty, jo. A... jo, takhle. No, tak nejenom, že tady konečně přibylo další nový zboží, ale dokonce tady přibyly i dvě nový bouchačky, no podívejte se na to. To vypadá jak ten. Československý takovej, ten... S podobným jsem hrál často ve Far Cry. A pak je tady ještě... Jo, to je brokovnice. Ale je to jako poloautomatická s malým rozptylem, vhodná pro boj s jednotlivci, no. Takže... Je to nějaká ta, co je určená asi na ty delší vzdálenosti. Když to tady to třeba ne. Ta už má velký rozptyl. A to, co používám doteď, to už ani nevím, co se tady vlastně píše. Používaná klovu, no běžně. Ale ta se tady nepíše, jako jak moc je to s tím rozptylem, no to je jedno. Nicméně, já chci vyzkoušet ten samopal. Vévoda, jak se směje hnedka. Jako kdyby to přesně věděl, že první, co si koupím, že první, na co šáhnu, tak je zrovna tohleto. Ale mě teď zajímá, jak to střílí, totiž. Jo, jak to taky i střílí, tohleto. No. Počkat. Okouzlující. No to nevím. Teď to střílí docela pomalu za sebou. Já to držím a takhle. Jo, to je rychlost. Teda... To je docela nezvyklý. Na to, že je to samopal, aby to střílelo takhle. Jo, já chápu, ono se to... Určitě se to dá asi i vylepšit, ta kadence, jo. Ale... I tak přijde mě to teda až moc pomalý. Jak je to s upgradama vůbec? Dá se to vylepšit na 4. Koukám, no. A dokonce tady přibyl upgrade na ostřelovačku. To jsem si už vůbec nemyslel, že tady bude upgrade dokonce i na 5. Možnost vylepšit ještě Magnum. Tak to je paráda. No, co víc bych ještě chtěl. Jo, nemusíš mi radit, vím, co mám dělat. Ještě mě totiž zajímá ta odstřelovačka, brokovnice. Tohle. No, tak když to budu držet v ruce, vůbec to nebude vypadat jako brokovnice. Jo. Kadence taky nic moc. Teda ne kadence, myslím rychlost střílení po sobě. Jo. Ale to se dá určitě ještě vylepšit, no jenom nevím, jestli má jako cenu do toho ještě investovat, protože nepočítal jsem vůbec, že tam přijdou ještě nějaký nový zbraně, jo, když se blížíme do konce hry. Takže snažím se tím říct to, že já už ty zbraně ani nestihnu vylepšit, možná jenom tak jako na dvojku a to je všechno. Jo, pak už tam někde budou běžet titulky a bude konec. Takže... já nevím. Jo, já nevím prostě. V další epizodě asi nejspíš prodám teda tu brokovnici. A nechám si tuhle. Tak to je něco, tohleto. To si myslím, že v těch střílečkách se taky vidí docela málo kdy.
jo, že tam máte možnost si ten bubínek takhle zvětšit, aby to bylo na víc kulek než je 6 standardně. Takže takhle. Jo, jak jsem říkal, lepšíme to v příští epizodě. Já ještě jsem si to když tak i uložil, takže to můžu když tak i vrátit, jo, kdyby náhodou. Nicméně, už teďka nemůžu dál pokračovat a je už docela pozdě, jo, takže ještě jednou díky moc za pozornost. Vážím si toho, že sledujete tuhle sérii se mnou, stejně jako všechny ostatní. A tohle je ode mě všechno. Takže se mějte a já jdu spát. Čau.